Mancala je jedna z nejstarších známých her a dodnes je rozšířena po celém světě. Je totiž velmi jednoduchá jak na přípravu, tak na samotné hraní a můžete si ji připravit a zahrát prakticky kdekoliv. Například takhle na chodníku, kde si nakreslíte hrací pole křídou a budete hrát s kamínky, v lese, kde si vytvoříte hrací pole z větví a použijete šišky, nebo i doma na stole, kde použijete fazole a nakreslíte si hřiště na papír. Hráči se střídají po jednom tahu. Jakmile tedy první hráč odehraje své kameny, přichází na řadu druhý a takhle na střídačku až do konce hry. Konec hry nastává, až nejsou žádné kameny a není s čím hrát. Cílem hry je získat do své pokladnice co nejvíce kamenů. Principem hry je to, že se vždy z jednoho pole vezmou všechny kameny a postupně se proti směru hodinových ručiček přerozdělují po jednom. Jeden dáme tedy sem, jeden sem, jeden sem a poslední nám skončí v pokladnici. Tímto jsme získali jeden kámen. Kameny, které jsou v pokladnici, se nemůžou dál hýbat. Do pokladnice dostaneme kameny třemi způsoby. První způsob už jsme viděli a to je ten, že kámen skončí v pokladnici. Dalším způsobem je ten, že obsadíme volné pole na své straně, které sousedí s protilehlým soupeřovým polem, na kterém jsou kameny. Toto pole ale musíme obsadit posledním kamenem. Pokud tedy tady máme dva kamínky, jeden dáme sem, druhý sem, všechny tyto kameny jdou do naší pokladnice. Pokud bychom pole obsadili, ale jiným než posledním kamenem, to znamená, měli bychom tady třeba tři kameny, tím pádem jeden, druhý, třetí. Pole jsme sice obsadili, ale nejednalo se o poslední kamínek, ten skončil tady. Takže hra pokračuje dál a v tomhle poli kamínky zůstávají. Posledním způsobem, jak získat kameny do své pokladnice, je ten, že na soupeřově straně z lichého počtu uděláme sudý počet kamenů. Já si tedy spočítám, že tady těchto šest kamenů mi vyjde přesně. Opět musíme zakončit posledním kamenem do toho daného políčka. To znamená 1, 2, 3, 4, 5, 6. Z lichého počtu pěti kamenů se tedy stal sudý počet šesti kamenů na soupeřově poli, proto si tyto kameny můžu vzít. Opět si je beru jenom pokud jsem zakončil posledním kamenem. Pokud by poslední kámen skončil tady, i když by tady byl sudý počet, bohužel bych si kameny nebral. Upozorňuji, že můžete rozdělovat hromádky pouze ze své poloviny. Ze soupeřovy nesmíte. Hra končí, jakmile jsou všechny kameny rozdělené a v pokladnicích. Asi si představíte, kdo vyhrál v tomto případě.